Tak určitě jsme spokojení, že jsme vyhráli, ale byly to dva taky rozdílné poločasy. První půli si myslím, že jsme ten zápas měli jasně pod kontrolou, dali jsme dva góly, všechno se vyvíjelo tak, jak jsme chtěli a i vstup do druhé půle povedl se nám dát na 3-0, ale potom, jak Brno snížilo z penalty, tak samozřejmě jim narostly křídla a my jsme si zbytečně zatáhli dolů a pak to bylo samozřejmě těžký a oni přidali pak, nebo snížili na 3-2, a takže to bylo takovej boj pak už do konce zápasu, ale jsme rádi, že jsme to udrželi a že jsme potvrdili záchranu. No tak určitě tam nebude ten tlak toho sestupu, ale my to chceme samozřejmě ještě vylepšit a chceme získávat body dál a budeme se na ty zápasy připravovat jako do posud. No tak samozřejmě konečný výsledek je pro nás důležitý, protože máme definitivní záchranu v lize. Ten vývoj vypadal slibně, obzvlášť když se nám podařilo střelit celkem brzy branku a v podstatě Brno bylo nucený víc útočit a my jsme věděli, že se tam budou otvírat prostory na protiútok. Navíc se nám podařilo to vítězství pojistit druhou brankou, takže v podstatě o poločase jsme hráče upozorňovali na to, že jako nemůžeme povolit, protože za stavu 2-0 člověk to už může akorát zkazit. No. Možná paradoxně, že ta třetí branka nám spíš uškodila, než pomohla, protože v zápětí Brno kopalo penaltu a v podstatě z beznadějné situace se dostalo zpátky do hry, nakoplo je to, nás naopak to vykolejilo a Brno si tam vytvořilo poměrně dost šancí na to, aby mohlo skórovat, navíc ještě dali na 3-2, takže v tom samotném závěru nakopávaný míče na hranici 16, no, tam už se může stát cokoliv. Jenom škoda, no, Jirka Klíma si myslím, že to měl pojistit, protože udělal to všechno dobře, až na to, že se mu branku nepodařilo, i když to gólman vyrazil, ale to si myslím, že byla velká šance na to, aby jsme to vítězství bývali pojistili. No.